pamatuju, jak Andrej volal s nějakou svojí slečnou. Jo, to byl špatný, man. Ne, to byla nějaká jeho kamarádka, nevím, a já prostě. Tak jsem chytla. Ty jsi normálně nevrhla. Cože se vyvrhla. Ale my musíme jet a už začínám být. Ne, Začínám být. daj mu na můj klub, brácho. Co na ně říkáš? Ty jsi brácha, já Neříká nic, ale v kapse se mu otevírá nůž. Ne, zas ty prsty, ty vole, už nemám vodu, ne! Au, ty vole, tu budu. Tak na něj vylejte do rum. Ty vole, nebraň se! Ty chci jenom schválit. To už je lepší, že? Ale nechci jako... Kamery, Jsem tvůj kluk, ne? no a co ale? Na prvním rande. Známe se jenom... Tohle má první rande? Ty vole. Známe se jenom 4 roky, takže to ještě jako na žádný... Jo, 4 roky. To tady chodím s polovinou gildy, jo. Je to taky dlouhý. No, tak jen, my jsme spolu chodili na druhém sraze před sem. Pojď, no, nic to nepromejdlo. Tak dělej! Jo, proto se tak Ale zasprchoval. já jsem čekal, že někdo přijde. No furt čekal, kdo přijde, vole. Ahoj, no. A to je takočka, co by se šla bušky. To je pro tebe. No, ono se mohne, ne? No, cigáro vždycky. Hele, já Ale mám když už jsi dole, tak... Ale... Pane Sobotíku, že to? Pojď, hele. Taky chodíš takhle, proto chodíš do posilovny, jo? Ne, prostě jako... Hele, teďka, já jsem